Takže vás vítám u dalšího let's playe na hru I'm Life. Minule jsme dovedli matku ty holčičky, myslím, že se jmenuje Mia. Jinak u mikrofonu Maser.cz, na YouTube Jezdec12. Další věc je ta, než začnu hrát, tak vás chci informovat, že jsem chtěl vytvořit novou sekci na hry PS2, dejme tomu PS1, protože spoustu her jsem z toho nehrál. A teda PS2 nebo PS1 už dávno nevlastním. Takže to hraju přes PCSX verzi, myslím, 1, jako dvojkový hry. A pak PS One, nebo jak to tam je, ten emulátor, teď nevím. Ale nebudu zdržovat. A jo, ještě jsem málem zapomněl, proč nenatáčím herní let's play, prostě videa, takhle všeobecně. Bude zima, takže musím dělat dřevo a jiné věci. Prostě je toho moc, nebudu to vysvětlovat. Takže se radši vrhneme do hry. Pokud možno, tak ještě další prototyp začnu dělat asi příští týden. Musím se trošku zasek. No, hlavně taky další věc, ještě hraju ty PlayStationové dvojkové hry, že jo. Takže pokud to půjde, já vyřeším ten problém, že přes Fraps je malý FPS, tak to bude docela fajn. Takže bych vám přinesl sem tam nějakou hru z PlayStationu 2, sice už to není aktuální. Teďka máme jít semka, jo. Jinak je to, myslím, 11. nebo 12., nejsem si teď jistý. Takže se uvidí, co a jak. No, masku nemám. Minule jsem měl masku, což bylo dobrý. Takhle. Jo, mám masku, dobrý. Už jsem myslel, že ji nevlastním. Teď jsem zapomněl, jestli mám jít nahoru nebo dolů. Takže se ještě musím podívat znova. Od Henryho tudy. Jo, doprava. Takže tudy dle. By to mělo být někudy. Celá bych potřeboval vylíst nahoru. Aby, protože jinak mě za chvíli dojde kyslík. A semka? Já už jsem si všiml myši. Ukazatele. No nějaký, když tak, mělo by to být někde tudy. Zkusím. Aj, tady. Tak podělej. Jinak asi tenhle let's play bude 15, možná 20, 30 minut, nevím. Zkouším to nahrávat přes Playcraft. To je Playcraft 3. Jej, ještě dochází energie. Ne, je pak to je voda tady. A moc mi to teda nedalo. Blblblblblbl. Jo. Pokusím se teda moc nelamovat. Ježíš, to je ještě daleko. Takže takhle. Doufám, že to není nahoře, ten. Protože vůbec fakt nevím. Ještě radši uknu. Já jdu zpátky. To snad ne. A takhle, takže takhle. Tady se asi nikde vylíst nedá. Já teď mám jít kam? Senle? Jo. A slyšíme potíže. To je fakt super. Hir, rychle. Prkno, takže by tudy. A teď kudy? Kudy do háje? Jo, rychle, já vím.
Mám se dostat určitě nahoru, což nevím zase. Jaj, to už nedochází šťáva. Ještě tady mám dvě vody, nebo co to je? Tak to potrť. Tohle asi nebude. Nebo jo? Back to full, jo, jasný. Adrenaline, ne, ne. Tohle mi nepřidá. Už nemám. Takže hurá nahoru. Tak dělej, chytni se tam. No a... Dej volet. Jo. Doufám, že je to vážně tudy, jinak nevím. Jo. Paráda, povedlo se. A ještě další věc u toho Plainclave. Je vidět, kolik nahrávám. Doufám, že tam pak, jestli to budu... No, musím to upravit. Tak tam nebude nahrávací doba. Tak tady budu asi hodně padat, takže to bude nejspíš kratší let's play, než jsem myslel. Tak lezu. No tak, hop. Protože další věc, teď jsem zapomněl, jak se používají ty věci. A vůbec nevím, jestli mám ty háky. A jo. Ježíš Maria. Nemám, nemám. Takže jsem mrtvej. Super. No, a je to. Onem dolů. Takhle rychle zase ne. A jinak děkuju za odběry. Docela mě to potěšilo, už vás je 5, co odebíráte. A doufám, že bude víc lidí. Což asi jo. Nejsem teda nějaký expert, nebo to ani bych nechtěl. Tak ještě zkusíme teda... Skoč dolů. Ale dolů běž. Jestli to nejde jinudy. Že bychom se měli dostat zase do metra nebo co? Ne. No určitě musím tudy, že jo, to je jasný. Jo, jestli jsem se nepředstavil, a když tak to máte na YouTube, tak to dělat teď nebudu. Tak hop. Joj, to je blbý. Musím dolů. Dělej, běž dolů, dělej. Háčky fakt nemám určitě, že jo. Jo, zkoušel jsem to taky jednou hrát na ovladači, což bylo dost debilní. Všechno převrácený. Nemám. Měl bych mít možná jeden. Což by stačilo, abych zjistil. Do prdele, jak jsem to podělal. Lezu a nezlob. Což bych zjistil. Nemám. No, prej rychle, no tak prej rychle. Do prdele. Ty vole, tak mě nezlob aspoň. Jo. Wow. No tak se skočil. Tak jsem vevnitř, tak se to povedlo. To bylo teda vofous. Takže... A teď co? Jsem v baráku. Vypadá jak v jednom baráku. Asi tudy dle. Čino. Jo, tudy. Kam nějaký naruby celý všechno. Otáčet teď kamerou rozhodně nemůžu. Protože to vůbec nejde. Takže... Jo, teď už to funguje, paráda.
Tak buď se mám dostat nahoru, což asi... Asi to nějak budu muset obejít. Slez dolů, no, šup, dělej. Skočit nemůžeš. Ne. Nic. Vytasí z bouchačku a to je celý. Takže to bude asi kudy. Ne. Tak zpátky teda. Jo. Se ještě jupnu tady. Ale tudy to fakt nepůjde. Ne. To nevím teda, proč mi nechce jít dolů. Je to na něj moc vysoko. Tak slez! Chyl. Tak co? No, teď se mi tady bugne, ne? Že by tudy? Taky ne. Mě napadla jedna věc. Počkat, tady, proč jsou tady otevřený dveře? Aha, to mě taky mohlo napadnout, že se dá. A to přece v té ukázce ukazuje, že jo, že se člověk má dostat nahoru. No, tak dělej, vylez. Sem? To jo. Hop. A ještě mám do toho málo energie. Doufám, že nechcete, abych skákal na druhou stranu. Ale jo. Wow! Tohle je održku. Jo. Jinak už natáčím 12 minut, no 13 dá se říct. Skorem teda. Ježíš, ten hadr zajebej. Op. Nechci dolů. Tyhle. Přijel bych nějaký náboj a takový, protože se mi to tady moc nelíbí. Ajaj. To se mi fakt nelíbí. Ale spíš dneska to bude jenom volezení. Nejspíš teda. Co? Jo. No, takže takhle asi. Možná, že jsem si to měl nechat. Nahoru, dolů, dolů. A tamhle něco. Paráda. Máme koktejl. Můžeme taky asi dolů. Ale, ježiš, kote. Ježíšku na křížku. Jde to jinudy. Já jsem měl asi tam tudy. A uvidíme. Třeba to bude dneska delší. Zkusím teda dohrát celou misi. Jeden tento noc. Tady bych řekl, že se mi asi zabije. Ne, nejde. Super. Takže tudy. Wow.
Ještě bych mohl spadnout třeba, co? Tak les. Teď nevím vůbec kam, jako. Dolů, dolů. Je les, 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 les. Kurňa kudy. Sakra. Nahoru to nejde. A jo, tady. No way I can drop that far. Dělej, skákej. Wow. Dolů. Fuj. Jsem to trošku pokálel. No, teď mě chybí čtvrtka, jak vidíte. To je docela zajímavé. Tady už to žádná sranda není. Musíte skákat. Koktejl. Jo. Wow, to jsem nechtěl. Les. Tudy? Tady se tam nedostanu, takže zase nahoru. A mám se dostat... Tady není přesný cíl, no super. Třeba by mohl ze sebe udělat Spidermana, ty jo. No tak, nezlo. Já vím, že se nesmíš pustit, jinak spadneš. To je vůl. Nebo já spíš. Les, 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 les. Že by sem? Zjistím to hned, že jo. Wow. Dělej, dělej, dolů. Dolů. Dělej. Ty vole, ty seš hajzl. No a je hotovo. Takže poslední opakovačka a... Někde to musím ukončit, jenže když to ukončím brzo, že jo, tak... No, tak když tak se setkáme zde, že jo. Nebo vlastně později, abyste nekoukali na to stejný. A už, už, už. Takže zase použijeme koktejl. A musím, nesmím zapomenout skočit. Lezu, lezu, lezu. Tam to nejde. Le... No a šup. Předtím se mi tam teda nechtěl chytit, no. To bylo ochlup. Ufu. A teď kudy? No. Ještě mi řekněte, že jsem měl jít na druhou stranu. Což by bylo dobrý. No asi jo. Jo? Takže zase zpátky. A šup, slez tam. Ono to asi nepůjde, co? Ne? No super. Dolů. Hej, co děláš? No way I can drop that far. Já vím, že nechceš to, tak vylez, kokote. Už to popadalo, ach jo. To přece jiná cesta tady musí být, ne? Jo, jsem. Hop. Jsem chtěl říct, že tam někdo je. O, co pak koukejte, mám háky, paráda. A jeden náboj. Cože? Že by ven? To je blbost.
Tady jsem... Nevím. Nejde, nejde. Nevadí, nevadí. Tady to teda nebude. Nahoru? Ne. Jo? Ne? Jo? Ne. Takže zase dolů. To je blbost. To je blbost, kurňa, kudy. Si ještě juknu sem. Jak tenhle ten program minulem, když jsem v něm nahrával, tak jsem měl půl hodiny, kolik, asi 10 giga, nebo 15. Ale to je jaké cám, 5 nebo tak nějak. A teď mi to nahrává nějak víc. Takže vůbec nevím. A hlavně i ve hře ne. A tady člověk nikdy nevšimne. Jo, je zase nahoru, nahoru. Takže kudy bychom to vzali? To si moc nevyberu teda. Nikde nic? Fajn. Tak zkusíme nějak vyskočit nebo něco. Lezu, lezu, lezu. To zkusím dát na poprvý, ale to asi nedám. Hop. Dělej, les. Mám něco ještě? Ne, tohle ne teda. Ty vole, když já nic nemám. Cigarety ty mě seberou. Adrenalin. Adrenalin. Aspoň, že ten je. Už můžu dolů? Jo. Paráda. Co? Jsem. Už koukám, že budem nahoře. Teda v polovině. Přesně v půlce. Teď se to, jak vidíte, asi sejvlo. Takže se s váma rozloučím a u dalšího let's play Maser.cz, ale jezdec nebo obráceně, jak chcete, se loučím.